Takže nás tady já si tam u dalšího videa a dneska si opět něco řekneme o vládě Napoleona Bonaparte. V minulém videu jsme skončili tím, jak nastoupila vláda tří konzulů a jedním z nich byl právě Napoleon a dnes budeme pokračovat. Takže v roce 1799 byla vydána nová ústava, která dávala prvnímu konzulovi velké pravomoce. A první konzul byl samozřejmě Napoleon Bonaparte. Ten konzulát byl původně na 10 let, ale Napoleon si nechal lidem neboli plebiscitem schválit tento konzulát na doživotí. Napoleon měl moc výkonnou, jmenoval ministry, ale významná rozhodnutí si nechával schválit právě tím plebiscitem neboli lidem, aby to nemohli považovat za diktaturu. Deklarace práv člověka a občana nebyla součástí ústavy, ale platila pouze v oslabené formě. No a v roce 1804 si nechal Napoleon schválit plebiscitem císařský titul. Napoleon byl mezi lidem velmi oblíbený a chtěl dobýt celou Evropu. Přesto však měl některé odpůrce, například republikány a royalisty. Ale ještě v roce 1804 vydal nový občanský zákoník, neboli Code Civil, což bylo právní zakotvení závěrů revoluce a znamenalo to například zrušení feudálního práva a právo na vyznání. Nyní se jenom stručně můžeme podívat na druhé koaliční války, které probíhaly mezi lety 1799 až 1802 a vlastně Napoleon v nich úspěšně válčil v Itálii, do konce roku 1800 zvítězil u Marenga a v roce 1802 uzavřel příměří s Velkou Británií. To by bylo však druhým koaličním válkám a nyní už se podíváme na třetí koaliční války, které jsou o něco zajímavější. Ty probíhaly mezi lety 1804 až 1814 a účastnili se jich všechny důležité evropské mocnosti, takže samozřejmě Napoleon za Francii, potom Velká Británie, Habsburkové Rusko a Prusko. V roku 1805 se udála slavná námořní bitva u Trafalgaru, kde Francie, nebo Napoleon, byl poražen admirálem Nelsonem. Napoleon začal podnikat útoky směrem na Vídeň a tak se Habsburkové stáhli na Moravu, kde se potom roku 1805 udála bitva tří císařů u Slavkova. Bojoval tam samozřejmě Napoleon za Francii, potom za Habsburky František II. A ruský cár Alexandr I. A tuto bitvu vyhrála Francie. V roku 1805 byl podepsán Bratislavský mír, kdy se Habsburkové vzdali svých italských a balkánských držav. Napoleon dobyl území Svaté říše římské národa německého a roku 1806 vytvořil Rýnský spolek, což bylo vlastně území Svaté říše římské bez Pruska a Habsburské monarchie. František II. Se tedy vzdal titul císaře, ale povýšil rakouské arcivévodství na císařství a od té doby vládl jako rakouský císař František I. A tak tedy roku 1806 definitivně zanikla Svatá říše římská národa německého. Ještě téhož roku 1806 porazil Napoleon Prusy u Jeny a Auerstadtu a také dobyl Berlín, což bylo hlavní pruské město a tím bylo Prusko poraženo. V roku 1807 porazil ruská vojska u Královce a vytvořil velkovévodství varšavské, což je samozřejmě v Polsku. Poté začal jakýmsi způsobem bojovat proti Anglii, a to tak, že zavedl kontinentální blokádu, což vlastně znamenalo o potlačení obchodu s Velkou Británií a britskými koloniemi, aby tak ohrozil britské hospodářství. Nejvíce tuto kontinentální blokádu porušovalo Španělsko a Portugalsko, a tak tam mezi lety 1807 a 1808 sesadil místní dynastie a dosadil tam na trůn své příbuzné. Ve Španělsku vypukla partizánská válka, které říkáme guerilla, a znamenalo to oslabování francouzských okupačních vojsk. V této době vzniká nový sloh, empír, a to mělo být vlastně jakousi obnovou toho antického slohu. V roku 1809 se odehrála bitva u Aspern, což je poblíž Vídně, a tam zvítězilo Rakousko nad Napoleonem. Ovšem i hned o dva měsíce později proběhla bitva u Wagramu, kde naopak Napoleon Rakousko porazil. A tak musel František I. přistoupit na spojenectví s Napoleonem a jeho dcera Marie Luisa si Napoleona vzala roku 1810. Ještě téhož roku porušilo Rusko kontinentální blokádu a tak roku 1812 vytáhl Napoleon na Moskvu. Ruská vojska proti Napoleonovi vedl generál Kutuzov a ten zvolil taktiku spálené země. To vlastně znamenalo to, že jak ruské vojsko ustupovalo,
tak za sebou spalovalo veškerou půdu a tím pádem, když Napoleonovi vojáci scháněli nějakou úrodu nebo nějaké jídlo, tak tam nic nebylo a postupně takhle hladověli. V září roku 1812 proběhla bitva u Borodina, která ale byla nerozhodná. A tak ruská armáda opět ustoupila, ale když Napoleon vstoupil do Moskvy, tak právě díky té taktice spálené země tam nic nebylo a on se musel otočit, protože byl bez jídla. Mezitím, jak Napoleon ustupoval a vracel se zpátky domů, tak na něho útočili partizáni, kterým říkáme kozáci. A až při tom ústupu, tak většina Napoleonových vojáků utonula v řece Berezině. Když se potom vrátil do Francie s pouhými zbytky té své armády, tak začal formovat novou armádu a v Evropě se začíná tvořit protifrancouzská koalice, ve které bylo opět Rusko, Rakousko, Prusko a Velká Británie. No a roku 1813 proběhla bitva národů u Lipska, kde Napoleon prohrál a válka byla přenesena zpět do Francie. No a 30. března roku 1814 byl Napoleon donucen ke kapitulaci a abdikaci a odešel na ostrov Elba. Na trůn se vrátili Bourboni a vládl Ludvík 18. Jenže to nebylo nadlouho, protože opět v březnu roku 1815 se Napoleon vrátil do Francie. A v červnu téhož roku proběhla bitva u Waterloo, což je poblíž Bruselu. A to byla Napoleonova poslední velká bitva. Zde byl Napoleon poražen spojeneckými armádami a byl deportován na ostrov Svatá Helena pod dohledem Velké Británie. Hranice se vrátily do původní podoby, na trůn se vrátili Bourboni a byla zavedena stálá měna franky. Tak a to by bylo všechno z tohle videa, já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak rozhodně dejte palec nahoru, případně to rozdílejte. Loučím se s vámi a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau, čau.